Já jsem Tomáš Hejč a mám tady připravenou přednášku, kterou jsem pojmenoval užitečné zdroje a nástroje pro tvorbu HTML e-mailů. Tady na té přednášce bych chtěl, tak tahle přednáška by měla doplnit moje dva předřečníky, kteří se věnovali hlavně tomu surovému kódování. Já naopak zde bych chtěl to pojmout trošku jakoby jinak. Jednak kde získávat informace, kde vůbec čerpat, kde se inspirovat. Pak bychom se podívali na něco praktického, a to jsou inline stylery, protože ne každýho baví to, co to má, to psat všechno inlineově, ale prostě chcou si tu práci usnadnit. Pak se mrknem letmo na frameworky a nakonec na testování mailu. Takže první věc, zdroje informací. Campaign Monitor začínám schválně tímhle, protože už zde dneska zazněl. Campaign Monitor je služba, která je primárně určená na rozesílání newsletterů nebo newsletterových kampaní, ale Campaign Monitor se snaží i vzdělávat developery. A to nejenom developery, ale i marketáky, UXáky a podobně. Tuhle tabulku už kluci zmiňovali. Je to tabulka, kde je seznam podporovaných vlastností v daných nebo v nejpoužívanějších klientech. Ta tabulka na webu vypadá nějak takto, ale pokud by vás zajímalo a dostanete se do situace, že budete muset ladit i pro klienty, kteří nejsou úplně běžní, je to prostě pro nějaké klienty, já nevím, budete pro nějakou velkou firmu, kde fakt ten Lotus běží nebo něco takového, tak na tom odkaze najdete i, nebo na té stránce campaignmonitor.cz najdete odkaz, kde je PDF, kde těch klientů je mnohem víc, takže tam si můžete zkontrolovat ty pravidla, které používat můžete a nemůžete. Proč jsem to ještě jednou vytáhl, ten Campaign Monitor, tak je z důvodu, jak jsem říkal, snaží se Campaign Monitor, nebo lidi z Campaign Monitoru se snaží i vzdělávat a vydávají e-booky. Ty e-booky jsou zajímavé, jsou moc pěkně udělané. Určitě doporučuji, abyste se na ně mrkli. Jsou tam e-booky pro, jak jsem říkal, všechny profese, nebo pro různé profese. Tak jak pro, řeknu, nás frontendisty asi bude nejvíc zajímat to kódování mailu, responsivní e-mail design, ale jsou tam e-booky pro designéry, pro marketáky, jak vůbec postavit ten web, jak si dát pozor na to, co říkal Honza, jak udělat prostě call to action, tlačítka, tak aby byly vidět a tak dále. Třetí věc, kterou bych u Campaign Monitoru rád zmínil, tak je generování templateů. Proč o tom mluvím? Campaign Monitor má nějaký svůj nástroj, kde lze vygenerovat e-mail. Na začátku si zvolíte typ layoutu, jednosloupcový, dvousloupcový, třísloupcový. A následně si ho můžete, ten e-mail, přizpůsobit barevně a tak dál. Což jakoby pro nás není tak úplně zajímavý. Ale můžete si stáhnout ten zdrojový kód. Což už si myslím, že zajímavý je, protože pokud se chcete, nebo začnete s těma e-mailama trošku laborovat a začnete prostě zkoumat, jak to máte stavět, tak je fajn, když máte nějakou inspiraci, čeho se chytíte a na tom to začnete, na té inspiraci to začnete stavět a vlastně vyzkoušíte si ty vlastnosti. Dávajte pozor, pokud do tohohle půjdete a stáhnete si nějakou vygenerovanou šablonu, tak ten Campaign Monitor tam generuje nějaké svoje metaznaky, protože primárně je to určený pro to odeslání v Campaign Monitoru, takže tam jsou prostě HTML elementy jako layout a různě nějaký jakoby komentářový bloky a tak dál. Ale to, když vyhážete, tak vlastně se z toho stane použitelná šablona, na které se můžete učit. Když jsem zmínil Campaign Monitor, musím zmínit MailChimp. Schválně by mě zajímalo, kdo z vás zná MailChimp? A kdo zná Campaign Monitor? Jo, tak Campaign Monitor zná asi půlka, MailChimp znají všichni. Ten MailChimp minimálně u nás je populárnější. Jinak je to vlastně hodně podobná služba tomu Campaign Monitoru, je taky služba na rozesílání newsletterů nebo kampaní. Jaký jsou mezi nimi rozdíly, to asi není téma tady na tuhle přednášku. A co bych ovšem o tom MailChimpu chtěl zmínit, tak je subdoména templates MailChimp.com, kde podobně jak na Campaign Monitoru můžete najít informace pro developery, pro designéry, pro marketéry. Zás je to moc pěkně zpracovaný. A určitě doporučuji, minimálně mrkněte na to, jsou tam zajímavé články, zajímavé postupy.
A spolu s tím tam najdete odkaz na GitHub, na blueprinty, kde MailChimp prostě dává k dispozici zas šablony mailů, které jsou odladěné, různé layouty, zas dvousloupcový, třísloupcový a tak dále. Úplně stejně jako campaign monitoru, i v těchto blueprintech jsou nějaké metaznáky, které zase naopak používá ten MailChimp. Ale jak říkám, pro inspiraci a učení kodování je to super. Když jsem zmínil ty vygenerované šablony, tak musím zmínit TemForest. Všichni asi znáte TemForest jako místo, kde si můžete koupit WordPressovou šablonu. Nevím, jestli to používáte, nepoužíváte. Nechám na vás. U těch e-mailů můžete si taky koupit e-mailovou šablonu. Pro nás zrovna, kteří jako děláme zakázkový vývoj pro klienty, tak dostaneme PSDčko, to musíme převést do mailu a odevzdat klientovi, takže tam si jako moc nepomůžeme. Ale kde by vám třeba ten TemForest mohl pomoct, je pokud děláte nějaký produktový vývoj. Pokud máte produkt a máte tam odeslání zapomenutého hesla, chcete, aby ten web trošku nějak vypadal, tak si můžete koupit za pár dolarů nějakou šablonu, vyměnit v ní obrázek v hlavičce a máte to vlastně vyřešený a bez, de facto bez práce. Tak, a když jsme u těch služeb, tak poslední, který zde zmíním, tak je Litmus. O tom už mluvil Honza. Litmus je služba, která je primárně určená na testování mailu. K tomu se ještě dostaneme, ale proč to zmiňuji v této sekci, tak je, protože Litmus vydává hodně často pěkné infografiky, přehledný, to, co přesně tady Honza zmiňoval, že našel, nebo když ví, prostě, jaký poměry jsou jednotlivých e-mailových klientů a zařízení. Vydává různé případové studie, typy, jak vylepšit call to action a tak dál. Co určitě doporučuju, tak pokud vás tohle téma zajímá, přihlašte se k newsletteru. Ten newsletter přesně na tyhle všechny věci odkazuje, jednou za měsíc vám, myslím, že za měsíc, nevím teď, jak to často chodí, vám přijde e-mail, kde máte prostě přehledný seznam, mrknete na to, je to super. Je to jeden z mála newsletterů, který odebírám a fakt se na něho podívám. Když jsem mluvil o těch infografikách, tady jsem nějakou dal na ukázku, jenom jak to prostě vypadá. Je to úplně něco jiného, než tady zmiňovali kluci, ale jde tady krásně vidět, prostě je to všechno přehledný, na první pohled jasný, žádný. Ta infografika je prostě hezky udělaná. Tak, to byla ta první část o tom, kde vůbec získávat nějaké informace. Další část té mojí přednášky bude o tom, jak si usnadnit práci. Kromě toho, že si teda můžete použít nějakou už hotovou šablonu, tak pokud nepůjdete cestou toho, že máte hotovou šablonu a začnete to opravdu stavět ručně, tak vám pomůžou inline stylery. Tak jak jsem říkal, nebo jak říkal Tomáš, že musíte mít styly zapsané inlineově a inlineově to nikdo nepíše, tak můžete si pomoci tím, že použijete klasicky stylopis v hlavičce, proženete to inline stylerem a on vám to vlastně, on tu práci udělá za vás. To znamená, jednoduše přidáte, když si budete chtít změnit, já nevím, barvu odkazu, tak prostě to uděláte na jednom místě, proženete to stylerem. Ty stylery jsem rozdělil na dvě skupiny. První jsou online stylery a druhý jsou, potom druhá část budou nějaký nástroje, který můžete zadrátovat do vašich aplikací. Vzhledem k tomu, že jsme frontendáci, tak pro vás možná budou ty online stylery zajímavější, ale pokud máte nějakého šikovného backendáka u sebe, tak možná i ta druhá část pro vás bude zajímavá. První inline styler, který zde chci zmínit, tak je inline styler Torchbox Apps.com. Je to asi ten první, který když zadáte do Google inline styler, tak vám tohle vyjede. Je hodně používaný. Co je na něm fajn? Vlevo vložíte váš kód, vpravo se hned dozvíte, jak to zpracuje. Vás styler upozorní na problematické vlastnosti v tom warnings. To znamená, vyjmenuje tam vlastnosti, na které si máte dát pozor, že nemusí někde fungovat. A jednoduchým číslem vám řeknu nějaký score. Jakoby to číslo k ničemu není, ale ve chvíli, když začnete ten newsletter ladit a číslo se vám jako zvedá k tomu ke stovce, tak je to super. Jo? To je dobrý.
Tak. Takže to je ta výhoda. Zobrazí seznam vlastností a skóre. Ale všem má taky nevýhody. Nelze konfigurovat nijak, prostě to tam můžete jenom hodit a čekat, co z toho vypadne. Vyhazuje media queries. Jakýkoliv, kdy máte v hlavičce media queries, tak je vyhodí, nespracuje a v tom výsledním zkomprimovaném HTML-ku ty media queries nemáte. Je to nevýhoda, dá se obejít tím, že ty media queries tam připojíte potom. A co je ale horší, tak že dělá chyby. Sem tam zežere nějakou mezeru, která může být důležitá, že máte za obrázkem, mám hnedka připojit prostě text a pak mám nějaký písmenko, uskakuje v tabulce. Zase není to nepřekonatelná závada, je potřeba si na to dát jenom pozor a následně, když to otestujete, tak si to všimnete. Jo, takže jenom na to upozorňu. Když jsem mluvil o MailChimpu, tak samozřejmě i MailChimp má svůj nástroj. Funguje správně, nelze konfigurovat. De facto asi jediné, co můžete říct, tak jestli máte styly z té hlavičky smazat nebo ne. Dostáváme se k premaileru. To byl takový můj vždycky můj favorit. Ten premailer, nevím, jestli to někdo znáte, ale je to aplikace, která je napsaná v Ruby. To není tak důležitý, ale má webový rozhraní. Je strašně dobře konfigurovatelný, nebo je konfigurovatelný v tom, že můžete si říct, jestli chcete ty styly vyhodit, nechcete vyhodit, chcete smazat klásy, chcete smazat IDčka a tak dále. Kromě toho přidává atributy. To znamená, on nejenom, že zpracuje styl, že na tabulku přidá table style, background, něco, ale když najde background, tak automaticky tam přidá i atribut bokeh color. To stejně dělá s vertical aligon, zadá tam atribut v aligon, což se může hodit. Další super věc je možnost přidání tracking kódu. Určitě se vám stalo, nebo jestli se vám to nestalo, jak se vám to stane v nejbližších dnech, protože jsem o tom začal mluvit, že uděláte newsletter na nějakým e-shopu, máte tam prostě 40, ne, třeba 20 produktů, 25 odkazů, je to všechno super a pak za váma přijde nějaký prostě projekták a řekne, hele super, ale ještě tam, mě tam přijde prostě nějaký měřící UTM parametry nebo něco takového. A tak vy jdete, musíte prostě buď editoru nějakým hromadným nahrazením to tam přidat, nebo to projít ručně a tak dál. Ten premailer to udělá za vás. Máte tam okýnko, kam hodíte ten query string těch UTM parametrů, on vám to připojí k odkazům. Další super věc je, že generuje plaintext verzi. Samozřejmě, plaintext verze je možná jako počítáte s tím, že ty rozesílací nástroje to dělají za vás. Jo? Většinou to tak dělají. Ale někdy si to třeba chcete, rozesíláte to přes něco, co to neumí, nebo se to můžete přizpůsobovat, tak ten premailer vám nějakou plaintext verzi vygeneruje, tu si můžete třeba lehce upravit. To je zase příjemná vlastnost. Co mě ale potěšilo, tak ten premailer je starý asi z roku 2011, což je doba, kdy ještě media queries nebo mobilní responsivní newslettery se nedělaly. A on s ním má takový problém, že zaplikuje ty styly z media queries, tak on je aplikuje dovnitř. To znamená, že má, jak Robin kouká hlavou, tak možná to pravda není, ale mě to... Jo, že to je hrozný. Tak jo, je to hrozný, ano. Dělá to tak, máte mobilní e-mail i v desktopu, dá se to obejít. Prostě tam nedáte ty media queries, necháte to sparsovat premailerem a pak to tam přidáte. No a poslední, který zde zmíním, tak je Zurb Ink Inliner. Zurb asi znáte, je to společnost, která dělá Foundation. A teďka přišli i s frameworkem pro e-maily. A mají tam samozřejmě nástroj pro Inliner. Funguje dobře, nelze nějak extra konfigurovat, ale má třeba tu možnost přidání toho tracking kódu. Takže dal jsem tady nějakých 5 typů, víte plusy, minusy, zvažte si sami, vyzkoušejte si. Samozřejmě těch stylerů je víc, jo, určitě jich je víc, nejsou to všechny, ale dal jsem zde ty asi nejpoužívanější. Dostávám se k té druhé části, inline stylery skripty. Proč o tom budu mluvit? Ve chvíli, kdy děláte nějakou aplikaci, dejme tomu, máte nějaký redakčák, tam lidi rozesílají newslettery, a je tam tam Visivik editor, kam si může člověk napsat nějaký svůj text, dá tam hardwareku, dá tam péčko a tak dál, tak vy potřebujete, aby při odeslání se ty styly inlineově připojily i tady do toho textu, co tam vložil ten uživatel. Takže do té aplikace je potřeba nějak zadrátovat ten inline styler. To, že všechno okolo máte
udělaný inline stylem a nějak jste si to udělali, tak vám v tomhle případě nepomůže. A zde se vracím k tomu premaileru. Ten premailer jednak je v Ruby, takže můžete, pokud máte aplikaci v Ruby, tak ho můžete použít přímo. Pokud ne, tak má API. A to API můžete pak samozřejmě volat z čeho chcete. Pro PHP existuje nějaká knihovna, kterou můžete používat. Používal jsem to, funguje to dobře, a akorát, jak jsem říkal, dávejte bacha na ty media queries. Další z nástrojů, který je hodně populární, je Emographer. To je čistě PHPková věc. Je to PHPková knihovna. U toho premaileru, když ho začnete používat přes to API, tak jste závislí na nějaké službě třetí strany. Když vypadne, tak vám prostě vaše aplikace nejede. U toho Emographeru, pokud máte aplikaci v PHP, tak si tu knihovnu stáhnete přímo k sobě a běží to přímo u vás. Rychlá, spolehlivá. Třetí do party populární, já říkám Grunt, říká se Grant, nevím. Vždycky jsme říkali Grunt, takže Robin s tím přišel, prostě, že to je Grant. Byl říkat Grant. Grant má výhodu, všichni to znáte, jaký má výhody. Je to cool nástroj, prostě používejme ho. Pro inline stylování existuje Node balíček, Grunt Juice email, který stojí na Node balíčku Juice. Je super, funguje to parádně, konfigurovatelný, přesně o čem jsem všechno mluvil, tak umí. Ve chvíli, když si za to navěsíte nějaký další task na rozeslání mailů, tak můžete velice jednoduše upravíte mail, necháte to Gruntem zpracovat, on vám hnedka může poslat ten testovací mail na váš klient, na vaši adresu, tam kontrolujete snadno. Může to ušetřit dost práce, jako Grunt obecně. Na co dávejte pozor vždycky u těch stylerů? Validní kód, uvozovka, validní. On jako validní asi ne, jsme to prodírali s Tomem, tak on validní není. Ale dávejte bacha, ať jsou jako uzavřený všechny tagy správně. Když nejsou, tak se to poláme. A dávejte bacha na pokročilejší selektory. Hvězdičkový selektor, first child, last child, nějaký xpath selektory. Bacha na to, ne každý ten inline styler si s ním poradí. Radši to prostě tam to nějak opište. A pozor na nastavení těch stylerů. Pokud tam zaškrtnete, že chcete vyhazovat style z hlavičky, tak vám vyhodí style z hlavičky a nemáte tam ty media queries. No, tak bacha na to. Tak, další věc, která vám může usnadnit práci při tvorbě newsletterů, tak jsou frameworky. Existují nějaký dva boilerplatey. Jeden je HTML email boilerplate.com a Emailology. De facto oba dva mají v sobě nějaký normalize. A oba dva mají nějakou strukturu základní HTML, ze které můžete vyjít. Ale co je super hlavně, tak nebo mně přijde si, že je super, takže má specifické třídy pro různý webmaily nebo různý klienty. A to byste si těžko jako sami přišli, než jako musíte, člověk musí prostě otestovat, že Yahoo si tam přidává nějaké svoje klasy a external class a tak dál. Tohle tam prostě za vás vyřešený, můžete se na to podívat. Tak, další z těch frameworků, už jsem tady o něm trošku mluvil, tak je Zurb Inc. My s ním nějakou velkou zkušenost nemáme, potom možná v diskuzi, kdybychom se na tohle měli dotazy, tak určitě Robin, protože mě říkal, že s ním má velkou zkušenost a že mu to ušetřilo spoustu času, tak vám určitě rád odpoví. Já jenom základ prolitnu, co vlastně, když jsem se na to díval, tak co mě prostě v tom přišlo užitečný, tak jednak, že má grid, jo. Na tabulku má připravený, je tam 12-sloupcový grid, můžete používat table, 12 columns, TDčku dáte, že má mít 6, že jsou to subcolumns a tak dál, takže nějaký jakoby, takový tabulkový grid, dejme tomu. Má připravený tlačítka, respektive tlačítka, oni jsou zase jako, každý tlačítko je tam dělaný tabulkou, takže to tlačítko vypadá tak, že si tam dáte tiny button, což dělá nějakou buňku, na výšce, teď plácnu 30 pixelů a to Google+, tak to už je třeba
třída, kterou jsem tam přidal já, dělá to, že to tam nastaví ten background color červená. Pak máš nějaké další třídy, pro, že se má něco skrýt na mobilu, zobrazit na desktopu a tak dál. A poslední věc, které se zde chci dostat, tak je testování těch mailů. Existují dva způsoby. Jeden je ruční, ten děláme my u nás. A máme prostě nainstalovaných všechny verze Outlooku, zaregistrovaný webmaily, mobily, svoje klienty a tak dál. Pošle mail, ono se to někde rozpadne. Většinou se to rozpadne stejně jenom v tom Outlooku, takže to ladíme jenom tam. Našem ostatním to tak, jakž tak žede. Ale ve chvíli, kdy začnete si hrát s responsivním mailem a tak dál, tak začnete narážet. Začnete narážet na to, že vlastně ty zařízení nemáte k dispozici a nemůžete toho testovat. A proto už to tady padlo, Litmus. Jo, tím bych mohl skončit, prostě Litmus. A je to nástroj, kam buď teda pošlete mail, nebo prostě tam vložíte ten mail přes nějaký políčko, přes nějakou text areu. On vám udělá screenshoty na jednotlivých zařízeních a klientech, i na těch prostě Lotusech a tak dál. Můžete si prohlídnout kód, můžete to nějak v vozovkách debugovat. Je velká, řekl bych, velká nevýhoda, no, jako nevýhoda, nevím. $79 za měsíc, jo, je to dost, bych řekl. Je to dost, ve chvíli, kdy prostě chcete udělat jeden newsletter, odladit, tak se to asi, není to úplně super. Je tam nějaký 7-denní trial, ten se dá využít. Proč jsem říkal, že bych tím Litmusem mohl skončit? Používá ho MailChimp, používají ho prostě, jako více mi ho používají všichni. Velmi podobný nástroj má Campaign Monitor. Má Campaign Monitor .com/testing. Ten je, když máte unlimited plán na Campaign Monitor, tak je zdarma. Dá se využívat i za nějaký poplatek. Ten unlimited plán stojí $29. No, tak ono někdy se možná jako vyplatí koupit si unlimited plán na Campaign Monitor, i když ho nepoužijete k rozeslání, ale jenom pro toho testování. Úplně to nechci porovnávat, ty dva systémy. Ten Campaign Monitor nemá tolik klientů. Jo, nemá prostě... ten Campaign Monitor primárně určený na to rozesílání, Litmus je primárně určený na to testování. Takže ve chvíli, kdy budete dělat nějakou zakázku, klienti vám budou říkat, prostě mně se to rozpadá na Android 2.3 něco, nebo na Lotusu, kterým tady mám, Lotus 6, tak to bude k nezaplacení, budete rádi, že $79 zaplatíte a že vám to pomůže. Tak a to je všechno, co jsem chtěl vám říct.